Hej, toto, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u tady toho krátkého informačního videjka, ve kterém si řekneme o jednom z tým balíčku, který, si můžete claimnout úplně zadarmo, který je plný docela zajímavých věcí. Takže a, a předpokládám, že velká většina, nebo asi velká část vás o tom, o, o tom, balíčku vědět nebude, případně vy, co hrajete třeba jenom třeba na telefonu a nikdy jste tu hru neměli na kompu, tak uh, pokud máte kompa, tak si můžete stáhnout tu hru jenom, respektive si to ani nemusíte stahovat, stačí, stačí si to klejmnout na Steamu. Uh, jedná se o uh, balíček, tadyhle uh, Space Pack, který je tady, jak vidíte, z 25 euro se 100% slevou, uh, který obsahuje docela ranec věcí uh, DV2 se stáním v garáži. Uh, je tu Animovaný kamo, kredity, prémko, sedmý prémka, to se jako hodí boostery, pětinásobky, nějaký avatar. Uh, co vám chci poradit? Uh, pokud DVD 2 v garáži máte, uh, tak před klejnutím toho, ba toho balíčku ji prodejte. Protože uh, tady to píšou, pokud máte vozidlo v garáži, nedostanete kompenzaci, takhle jsem ji prodal za. 100 goldů, myslím, za 100 goldů, takže o, na tom vyděláte, respektive ušetříte 100 goldů, respektive vyděláte 100 goldů a stačí jenom kliknout na přidat na účet, o, povedlo se a teďka, teďka by se to mělo velmi brzo objevit tady teďka o, na mém účtu. takže Tohle to je docela jako fajn, uh, fajn věc, která se občas, na tom Steamu, uh, občas se na tom Steamu zadaří něco takového najít. A ještě vám tady ukážu, protože teoreticky, uh, vy, který jste o tom vůbec nevěděli, tak tady je víc těch balíčků, uh, který tady si můžete na tom Steamu koupit. Je tady něco zdarma, něco za fakt malý peníz s tím, že. Uh, třeba tadyhle v tom balíčku za 8 eček máte prostě strv, to uh, celá fakt pěknou kamflash jako kam grafit 30 dní prémka a na tom steamu jsou docela, docela zajímavé věci, takže rozhodně to doporučuju zčeknout. Uh, já teda doufám, že se mi to nějak <laughs> přidá na ten účet, uh, pravděpodobně to střihnu a až se mi to přidá, tak budeme pokračovat. Tak jak můžeme vidět, tak uh, po chvilce čekání se v garáži teda uh, objevily všechny, všechny, náležitosti z toho balíčku, to znamená DV2, Avatar, to je tahle ta sova, boostry, prémko, pětinásobky kredity a kamo, který asi rovnou pošlu na to DVčko, protože proč ne, když, když to v tom bundlu takhle je, tak uh, animovaná kamufláž, která bliká, a vypadá to za mě docela hodně hezky. Uh, takže tohle by byl uh, výhodný Steam bundle, uh, který si můžete společně uh, společně s uh, dalšíma bundlama uh, poklejmovat na Steamu. Uh, doufám, že jste pochopili všechno, ale nic na tom není, stačí prostě kliknout, uh, aktivovat, přilásit se, počkat. Uh, tady je u těch placených nabídek, tak jenom samozřejmě pak mít nějakou platební metodu paysafe, kartu, paypal, cokoliv. A je tady toho docela dost, tak se na to podívejte a uh, můžete můžete uh, si tady na tom uh, trošku nahrabat kapsičky. Tady třeba bundle za, za 17e, kde je FCM jako 30-dní jako je to, je to docela hodně v pohodě. Uh, takže to by bylo všechno z tohoto videjka. Uh, pokud, pokud jsem vám řekl o tomhle bundlu a nevěděli jste o tom, tak uh, mi to určitě dejte vědět do komentářů, ať mám nějaký vzorek, kolik vás uh, třeba nehraje na Steamu vůbec. <laughs> a uh, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte ho jo, hodit like. Pokud jste tady noví, tak rozhodně mm, odbírejte můj kanál. Uh, nic vás to nestý, kdykoliv můžete změnit názor a v se tady takovýhle zajímavý, zajímavý uh, věci, na kterých vy můžete vydělat, tak ať vám nic uh, neunikne. Čekněte po popis videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy na Discord, na Instagram, na TouchGear, uh, na úplně všechno. A to by bylo teda všechno. Uh, Děte si kulejmout svůj DV2. Uh, já jsem Xero a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zadně se mějte moc pěkně a ahoj.